Kdysi dávno, kdy oceány byly temné a šedivé, vznášela se vysoko v mracích jedna maličká, ale nesmírně vzácná kouzelná kapka. Uvnitř sebe skrývala všechny barvy světa, ale bála se. Bála se spadnout dolů na zem, že by se její drahocenné barvy ztratily v temnotě oceánu a že by se rozplynula a tak by nic nezměnila. Proto se schovávala. Pod ní v šedi mořských hlubin žila malá rybička. Byla plachá a šedivá jako všechno kolem ní. Toužila po světle, po barvách, aby ji někdo zahlédl, ale sama nevěděla, jak prolomit tu temnotu. Ještě hlouběji ležela spící hvězdice. Kdysi zářila, ale v nekonečné šedi její světlo pohaslo. Všechny její barvy vybledly a ona čekala, aniž by doufala. Jednoho dne však kapka zaslechla tiché nářky rybičky a hvězdice. V kapce se pohnulo něco silnějšího než strach. Byla to touha pomoci. S hlubokým nádechem se odtrhla od obláčku a vydala se střemhlav dolů. Padala do hlubiny. Strachy se svíjela, ale touha pomoci byla silnější. Až konečně s tichým šplouchnutím dopadla do temného oceánu. Kapka putovala dál, až uviděla malou rybičku, jak se snaží, ale pohybuje se jen v beznaději. S posledním zbytkem odvahy se kapka přiblížila a jemně se dotkla jedné z jejich šupinek. V tu chvíli se stalo něco zázračného. Z kapky vystřelil proud zářivé oranžové barvy, který se okamžitě rozlil po rybičce. Její šupinky se proměnily v ohnivé drahokamy. Rybička z radosti zamávala ploutvičkou. Poprvé ve svém životě se cítila viditelná. Děkuji ti, kapko, jak ti to mám vrátit? Zašeptala rybička. Kapka se poprvé usmála a odpověděla. Pomoc mi probudit hvězdici. Rybička, nyní zářící jako malý lampion, plavala před kapkou a ukazovala jí cestu. Dorazili k šedivé, bezvládné hvězdici. Kapka se zhoupla a dotkla se jí. Vylil se z ní proud zlaté a třpitivé žluté barvy. Hvězdice se probudila, rozářila se a její světlo ozářilo dno. Hvězdice vyslala k rybičce a kapce vlnu teplého světla. Kapka, posílena 2 zářícími bytostmi, konečně pochopila. Už se nebála, že se rozplyne. Věděla, že se musí rozlít. V tu chvíli se kapka roztřásla a s nepopsatelnou radostí se rozprskla. Její duhové barvy se v okamžiku rozlétly celým oceánem. Tyto barvy se setkaly se zlatým světlem hvězdice a oranžovým jasem rybičky. Spojením jejich sil se stalo něco, co temný oceán nikdy předtím neviděl. Celá voda se rozářila, temnota byla pryč. Moře bylo plné života a tisíců mihotavých odstínů. Kapka se nerozplynula, ale stala se tisíci kapičkami barvy, které navždy zůstaly v oceánu. A tak od té doby šeptají vlny oceánu tento příběh. Někdy stačí odvaha jednoho jediného srdce k prvnímu kroku, překonání vlastního strachu. Tento krok zažehne jiskru v druhých, ti se přidají se svou silou a společně pak rozpoutají řetězec zázraků. Protože když spojíme naše síly a odvážíme se projevit to, co v sobě nosíme, můžeme proměnit i ty nejtemnější kouty světa v místa plná barev a radosti. Nikdy nepodceňujte sílu jednoho malého činu, který může inspirovat a rozsvítit celý oceán.